Ty vole, teďka. Co je, pánové? Jdeš pryč? Ty nebudete převlíkat, nebo co? Tam je souložení. Ty, co je? Ty král, ten má výdrž, no. Ty vole, teďka. Oni. Počkej. Ty vole, kde je to? Tady máme trénink, kurva. Počkej, nechal to dodělat. Hoď do prdele, ty. Teď tam je teďka láska, ty vole. To je 20 minut. To není možný. Ty vole, kdo to je? Já ho zabiju. Až vyleze, já ho zabiju, ty vole. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar, hoši. Ahoj, Václave. Dobrý den. Co je? Máte trénink? No, my jsme se akorát trochu zdrželi. Aha. Tak jo. Tak trénujte. No, tak jdeme. Ahoj. Mám dobrý den. Dobrý den. Kdo hraje s desítkou? S desítkou Jarda Kužel. Aha. Ale on na tréninky chodí. Tak mu vyřiďte, že dres není kapesník. Ty se moc nesměj, Jarmile. Ano, prosím. Já mu to vyřídím. Dík. Tak co, Jiřino? Co? Jdeme trénovat, ne? Jo. Půjdeme trénovat. Ty vole, já jsem čistotnej, normálně přece to frknám takhle. Hele, já jsem musel řídit s Hátkovou, protože ona říkala prostě, že to byla desítka dresa. Ty nesíš, já jo, no, tak je to, je to, no. To. Skurvený jaro, skurvený jaro. Tamhle jde jajo. Dívej, bejček, nabitej testosteronem. Ale pánové, ty mimo jste úplně parádně vylízal, protože říkali starší chlapci, že potom zápase v Kostolatech, v tom 76. Tak on úplně přestal mluvit na rok, ty vole. Zastal 12 banánů. On, ty vole, na jednom zápase. Všechno, co se stalo, je to vytěz. On to neví Evropy, on neví, že se mistří Evropy. Nechci Evropy, jsem blbej. Nazdar, chlapci. Ahoj, Václave. Co je, Jirko? Nic. Nekecej. Co nekecám? Dobře, já ti to teda řeknu, Václave. Ale je mi to trapný, klukům taky. Ale je naprosto nepřípustný, abys nám svýma soukromýma aktivitama ještě jako tohohle toho typu, jako na zlob se pokleslýho, jako kazil naši přípravu, naše mužstvo. Víš? O čem to mluvíš? Ale nedělej se, ty víš moc dobře, o čem to mluvím. Myslím, že tě není hamba. No a mě se o tom ani mluvit nechce. Tak o tom nemluv, jo? Ne, on je to ale, Václave, opravdu trochu problém. No. Protože já jsem v neděli chtěl dělat tu jevizi z Javotnických potěp a taky to nešlo. A proč to nešlo? Protože jsi tam byl ty s Hrádkovou. Jistě. No, tak za klepu ne. Já jsem jenom vyplňoval zprávy na kraj a ona prala dresy. Já jsem klepal. Jo. Klepal a neklepal. No. Co ty o tom víš? Já jsem tam byl taky. Přece ty si vymýšlíš, protože Hrádková nemohla prát dresy, protože si mě zavolal na tu rozbitou pračku. Abych ji opravil, tak jsem šel, abych opravil tu pračku a stáli jsme tam a klepali. A jo. Nepustil jsi nás dovnitř. Tak vevnitř. S Hrádkovou. Prase. Ale, tak Václave, pověz. Co, jaká je? Jsi, je to dobrý? Vyhovuje ti to? Je to ještě. Vršná. Líbáte se? To je moc. Nepovídej. A to si jako vůbec nic neřeknete? No. Že se ani jako nepozdravíte, nebo? A to my se zase pozdravíme. Jo. Já řeknu ahoj Václave, on řekne dobrý den Antonie. Antonie. Hmm. No tak pak já jdu prát, on něco kutí vzadu, no to je. Jako jak vzadu? Tam v kůlně, jo, vzadu. Jo, v kůlně, vzadu. No přijde. No Ilonko, no normálně život, no. Já jsem v šoku. Ne, já bych prostě do něj nezvednula, vůbec ne do tebe. To je pěkný, jasně, že si Václav takto má s kým popovídat. To je, problém. To je krásný. Kečej, ale jsou to, kečej. Ale tak je to hezký. To není fér vůči Toničce, takhle se o tom bavit. No jistě, Václave, ty vole, ty miluješ.
Jak jsi zastává, veď? Jak jí brání, ale... Nemusíš, neboj se, voní. Ty pěkný. My nejsme nebezpečný. No, ty jsi Václavy zamilovaný. Jsi jak ten spotě bratr, Jan Jirky, Jiří. Počkej, a ty? Ty chlapak. No a... No počkej, tak jestli tohle děláte, tak to si musíte přece už povídat, ne? My se právě nepovídáme, víš. Ty ale, aby tě nepřekvapil. Václav mě nepřekvapí, my se známe od školky, on je takový věcný, víš, co má děláš? Ne, ne, to si nemyslí, to on tě klidně může překvapit. No to víš, že o tom jsou knížky. Ano, bylo to hezky. Rande, no. Vy jste se snad pomátli, kluci, ne, to teda ne. Tak na to pozor, Václave. Jednou jsi předseda a jako předseda prostě musíš být nositelem těle těch morálních hodnot. Jasně. Nemůžeš prostě jako beztresně piglovat tady vdovu po našem bývalým trenérovi, notabene ještě v našich šatnách a nepřevzít za to jako plnou odpovědnost. To prostě nejde. Víš, to by byla prostě ostuda pro celý klub, ochu. Václave, to má ale zase Jirka pjavdu. Ale prdlaj, člověče. Václave, neboj. My ti pomůže. To jistě. Tak prosím. Tím mám něco ulovit, jo, Luboši. On jsi chtěl pistoli? Jo, ale tohle je napjasata. Tak tu máš. Umíš s tím zacházet? No, jsem stílel na juže, normál. Ježíši Kriste. Tak hlavně opatrně, jo? Je to můj miláček. Promiňte, pardon. Kde seš? Ten běž dělej. Je tam. No, otevče. A neblbni. Tak pojď. Jo, počkej. No. Vyš se, Václave. Dobrý den. Tak kolik je těch rohlíčků? Mám 10 rohlíků. Lojzo, uhni. Toničko, zvu tě na večeři. Bude bažant na divoko. Dík. Ahoj. Kolik to bylo těch rohlíčků? Mám jich 10 těch rohlíků. Tak co? No, no, nevím, no, tak myslím, snad dobrý, no. Jo? No tak vidíš, Vašku, ty kanče. Tak, tak to, tak já jdu. Kam jdeš? To, ještě si musím něco zařídit, víš? To ty tady máš kolo? No, no, tak čau. Víš, Toničko, to není jen tak. Já jsem předseda klubu. Já jsem předseda klubu a jako takovej si nemůžu dovolit vést jen tak nějakej lehkovážný vztah. Víš, i kluci to říkali a tak si myslím, že v současné době je čas na takovou jakoby otázku. Toničko, já tě žádám o ruku. Ty vole, Václav. Jak dlouho seš tady? Dost dlouho. Václave. Ty jsi frajer. Sedni se a doříkej si toho, já tě nebudu zdržovat. No, ahoj. Mm-hmm.
to je dobrý. Jo, dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Jo. Tak, teď rtěnku. Počkej, ne, počkej, to bude dobrý. Ne, prosím tě, nebudeš, že... Tak, on se mi líbí. Žižko, vám mi připomíná. Počkej, on se jmenuje ten... Jo. Charlie Bronson. Nebo Schwarzenegger. Víš, takovýhle prostě, co dlouho nic neříkají. A pak najednou jdou na věc. Musím ti říct, že to mě taky bere. No, ty vole, kde se flákáš? No. Ukáž. Je po něm. No, sláva. Kam jdeš, vole? Já ještě musím koupit svíčky na večer. A? Tak jdem, pojď. Ty vole, to smrdí, postříkej to. Jak to vypadá s tím bažantem? Ještě koukal, když jsem mu dával do trouby. Václave, dej mi tu kabelku. Děkuju. Kuku! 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 Co to bylo? Kukačka? Vyšte se možná někam jinam, jo? Nezlobte se. Naschánou, dobrou noc. Co je? Ruku, ruku, ku. Co je? Kukačka už zakukala. Ty vole, už jsou. No. Buď tady, nikoho jsem nepouštěl. Počkej, no to chci vidět, ty vole. No tak se podíváš v okne, vole. Nikoho jsem nepouštěl. Jurí. Dobrý večír. Dobrý večír. Jdete do hospody? No, jdeme. Nazdar. Nazdar. Tak co je? Co se děje? Ruku, ruku, ku. A nekoukat bokem. Dobrý večer. Budete si přát aperitiv? Máme vynikající rulanské šedé. No, přines to sem. Skleničky. To je jako to šedí, jo? Jasně. Výzdoba, viď? Jsi kluci. Tak, prosím. Prosím. Máme pro vás delikátní pokrm, který se hodí pro speciální příležitost. Bažant na divoko. No, tak to přines taky. No, to je to. Pijou! Teď pije ona! To je skvělý, to je dobrý znamení. Ludvo? No? Ty jsi sprdnul. Neprdnul, čestně. Tak jaký to máš, Toničko? Dobrý. No? Trošku tvrdší, ne? Jo. Co dělaj? Žerou! Mluvěj!
meče! Tak prosím. Je, já se to ještě chvilinku nechám. Tak. Zdravím. Víš, Toničko, já bych ti chtěl něco důležitého říct. Já jsem předseda klubu a jako takovej si nemůžu dovolit vést ten způsob takového toho našeho toho, víš. Hele, Václave, jako, já se znám s Mikeskou z úřadu. Mikesku? No, Mikesku z úřadu. Když to uděláme, tak pro 40 lidí nemuselo by to být ani tak drahý. Klidně to může být už tuhle sobotu s Mikeskou se domluvit. S Mikeskou? Úterý přijede bratr, víš. Já už jsem mu volala tak jako s předstihem. S předstihem? No, on má dopravní firmu, víš, tak jsem si myslela, že by mohl přijet s nákladákem, aby ti pomohl s věcma. A ona bude stačit i dodávka. Nemá smysl, aby se stěhoval nábytek, teď já mám nábytek. Připomeň mi, že mám zavolat bráchovi, že bude stačit jenom dodávka. Připomeneš mi to? Hele, Toničko. Já už musím běžet, Václavě, já mám ještě nějakou práci ohledně ty... svatby. No, tak já ti moc krát děkuju za večeři. Mohla bych... Je, kousek vzít domů. Ilonce, promiňte, ona chtěla taky ochutnat. Můžu? Jo, jistě. Tak já ti moc krát děkuju. Tak. Ahoj. Ahoj. Tak co, dobrý? Co? Hele. Ty jsi něco řekl, že jsi mě viděl v kabinách? Co? Neřekl, tak nejsem vůl, Václave. No. A to bylo to dobře, ne? Co? Co, Václave? Co je? Hele. On tady asi zapomněl. Myslíš, že ho to bolelo, že ty pěl? Jo. No, ten bažant. Ne, co blbneš. Tak oni ví, že jsou na jídlo, ne? Jsou blbí. Dobrý. A ta trošku tuhej. Škousat, víš. Tak co? Dobrý. Doufám, že jsi do toho moc nešlapala. Tak je pak. Václav vypadal, že se moc těší. Těší na co? Na svatbu. Na jakou svatbu? Na naši svatbu. Teto, já jsem ti říkala, aby se netlačila na pilu. Ale já jsem vůbec netlačila, Ilonko. To bylo naprosto přirozené. Tak nemohl se vymáčknout. Já jsem mu pomohla. Sám mě chtěl požádat o ruku. Jo. No jen aby. Já se dobře vlíknout. Ty vole, ten se nadře, ten Jirko. No hlavně nás zjebe, počkej ty vole. Jiřino, odjezd! Pojď! Proč tam ubi? Ahoj. Nespěchej, Jirko. Dobrý den. Dobrý den. Kde je Václav? Jaký Václav? Předseda. Hledáte předsedu? Kucí, kde je předseda? Myslím, že byl v kabinách naposled. Jo, vy zahlíd jsem ho taky v kabinách. Jo. Je v kabinách. Jakož vás samozřejmě ani nenapadne mi pomoc, jo, vykreténi. Jo, mě to napadlo, jenom dobrý jsem prostě nechtěl, Jirko, promiň. Nastupovat! Jdeme, no, chceme. Václave, dej ten prstínek. Ale já jsem v životě zažil ledajaký ponížení, víš. Ale aby mě ženská požádala o ruku dřív, než to zvládnu sám, to je prostě nepřijatelný.
No tak, Václave, to přece... Václave... To ne. Co na mě tak čumíte? Stejně v tom máte prsty vy dva. Kdo ví, kdo z vás dvou to prásknu. Snad si nemyslíš, že bych jí něco říkal. Kam jdeš, Václave? Ahoj, Luboši. Co je? Víš, Luboši, já mám takový problém. No co je? No víš, ten bažant. No co je s ním? Víš, já tak kastihovat nebo uspávat, to klidně je, ale... Jsem v jách, Luboši. Jsi. Aha, bravo. Já jsem ti to říkala, teto. To si prostě normálně posrala. To je promiň, ale... Čekala jsem ho jako vždycky. Za celou dobu. Nepáchnul do kabiny. Myslíš, že jsem ho urazila? To jsou přesně chlapy, víš. To jenom trošku zatlačíš na pilu, začneš být konkrétní. Myslíš, že jsem byla moc konkrétní? Prosím tě, teto. V pátek přijede bratr stěhovat. V sobotu svatba na úřadě. Hostina u Matějky, v neděli vyrezet na svatební cestu. Já nevím, je to teda přijde dost konkrétní. Pořád je tam spousta věcí, které si mohl domyslet. Co budeme dělat? Ahoj. Pane čtvrté? Ne, ale já bych chtěl s tebou... No, Ado. Co bylo z toho bažanta, já jsem v hospodě vyštěchal jenom tohle. Cože? Z jakého bažanta, prosím tě, já nevím, to teta vyhodila. Kosti jsou dole u slepic. Tak díky. Ty, Ado, počkej. A co se stalo v té hospodě? Já nevím. A teta teď brečí. Ale kluci povídali, že se cítí poníženě, že Antonie požádala o juku jeho a ne naopak. A nechal pěj v hospodě zásnubní pěstem. No, má opěj Luňák. Víš, on vždycky špatně snášel každý ponížení. Když jsme v 670. pěhojáli v kostu Matek 12.1, tak s Kojoj oknem mluvil. Tak ve čtvrtek, jo? Vykopávat kolena. A pojďte, uvolnit hoši. Na druhou stranu. Tak a teď dáte rovinku, jo? Ale plibry, hoši! Dělej! Jirko! Pokračujte! Ahoj. Ahoj. Tak co, jak to jde? Jo, teď je to dobrý. Teď je to úplně vyloženě dobrý. Od té doby, co zase máme volný přístup ke kuželům a k figurínám na trestňáky, tak... Víš, jo. Jak už teď Václav s Hnátkovou, ne to, tak už tam... No, právě víš. Ještě novinku, ještě dejte! Počkej, ty máš ten prstýnek? No jo, já ho nemám u sebe. Jo, ale nechcem. Pokračujte! Pokračujte! Počkej, co děláš? Co bylo, ne? Já už to nechci tak pusit. Já ti si něco pošepnu. Je to úplně trapný. Pojďte. K němu pojď. Jirko, už toho nechte, já potřebuji posekat trávu. Jasně. Kuci, končíme. Jasně. Hele, fune, uklid ty kužely. Jdeme to malo, než nežvajte a pojďte do šprchy, dělíte.
Jirko, kdo to byl? Co to má znamenat takovýhle svinstvo tady? Kdo to... Takováhle provokace, co to je tohle? To jsem tam dal já, Václave. Teda s Ilonou. Nekecej. Vašku, ty jsi byl vždycky můj celoživotní vzor. Ty to dobře víš. A já si moc dobře pamatuju na ten 76. rok, na ten zápas v těch Kostomletech. Já tam byl. Byl jsem sice ještě kluk, ale stal jsem za branku a všechno jsem to viděl. A tenkrát mi poprvé došlo, že s mým vzorem prostě je něco špatně. Já tohle už prostě nechci zažívat. Aspoň tenhle ten zápas, ten prostě ale musíš vyhrát. Jaký zápas? Však ty dobře víš, nedělej se. Viděj tamhle. Je, ale to přece. Václave, já tě strašně uznávám. My kluci celá kabina, všichni tě hrozně ctíme. Václave, my na tebe chceme být hrdý. Udělej to. Udělej to pro mě. Udělej to pro klub. Ty vole, ty jsi jako náš táta. Václave, prosím tě, udělej to. Udělej to, buď zase naším vzorem. Vašku, ty vole. Díky. Díky. Drž se, Vuchu. Drž se, ty vole. Co jsou blbci? Člověče, ty musíš být tahoun mužstva podle toho, co už si do sebe nasázal. No, to jsem. Ani trénovat nemusím. Ještě jedno. No, oj. Nazdár. Ahoj. Co to je? No, ten bažán. Bože, já mám hrozný výčistky, tak jsem si povídal, že bych mu udělal i obeče. Já jsem vják, víš? Adolfe, jdi s tím svým bažantem už do prdele, vole. Hele, vrahonku, když mi koupíš rumá, něco ti prozradím. Boši, dej nám dva jumy. Víš, Toničko, my se nemůžeme vzít. Ne. My se musíme nejdřív zasnoubit. A já jsem si uvědomil, že ty jsi jediný člověk tady u nás v Houslicích, který osvěcuje tu šeť pro mě. A tak jsem tě chtěl požádat, jestli by si mě nevzala. Dobře, Václave. Je moc krásný. Ne, díky tak. Takhle. Krásný. Děkuju. Tak to je všechno a já jdu zase kropit. Jo, co se týče toho bratra, jo, tak ať klidně přijede s tou dodávkou. Jo. Šš, co je? Co blázníš, Jájo? Matějka neměl sílu ho zabít, říká mu Bohoušek. Takže já nejsem já? No, počkej, co jsme teda jedli?